Pierre, c'est moi, Clotilde. J'arrive. Jean-Pierre, c'est moi, Clotilde. J'arrive.
Merde! Merde! Sacra! Andro, telefon! Co je, Jean-Pierre? Telefon! Kde máš telefon? Tady jsi. Musím zavolat. Co se děje, Jean-Pierre? Nechápeš, drž hubu. Co? Jak drž hubu? Ten, co se děje? Ticho! Nechápeš. No, nechápu. Co je? Ta horka. Co, jaká? Klotil. Co je s ní? Ona je mrtvá. Nechápeš? Mrtvá. Hele, Jean-Pierre, pojď se mnou teď. Ne, nech to, dej mi to. Pojď se mnou vedle. Proč? Musím zavolat. Nech to. Nech toho teď a pojď se mnou vedle. Prosím, pojď se mnou vedle. Proč? Pojď, jdeme. Ale musím. Ale pojď se mnou teď vedle, pak si zavoláš, pojď. Ale proč? Proč? Semua. Já jsem ji zabil. Neboj, naleží si. Nemáš to zapotřebí. Naleží si. Il est malade. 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 Thank you.
Kurva, do prdele, piča, psací stroj, vole! Kurva, do pič. Mám to zbrávo, přestaň mě zbrávo! Víš co? Chci pít!